roztáhnout. A jak se dostane, co je tady toto venku, to ani. Dobrý den, už tady máme účastníky. Tady je nějaký start. Ale toto je asi ono. To bys snad to vládnula. Takže ještě dáme nahrávání máme a ještě dáme tady on Facebook. Kam to dáme, Mařinko, že? Na tvůj, já jsem to tak... Jako na můj, jo? No asi jo. Tak jo. Můžeme vám se podívat, Mařinko, jestli to tam funguje? Já jsem jako na můj řeč. Tak, Barnečko. Je to tam, jo? Super. Takže vypínám zvuk. Ještě možná tady. Máme. Tady máme dobrý čas. Teďka ještě si na to. Teď si vem, co potřebuješ, Taňouko, tady to teda nemusím asi. Toto nebudeme potřebovat, že? Už bychom měli začít. Tak, protože... Můžeš to nechat? Můžeš to nechat. Tak máme tady 4 účastníky, včetně nás. A možná někdo se kouká na vysílání, které streamujeme na Facebook, možná někdo se kouká ze záznamu, takže můžeme začít, Táni, protože je 19:31 a my jsme avizovali start o 7:30, takže děkujeme za to, že jste se připojili, že se koukáte, že vás zajímá kurz 3 kroky k duševní rovnováze, a že máte otázky a budeme společně hledat ty odpovědi dneska. Takže Táňouko. Já zdravím Sandru. Dobrý den, zdravím vás, zdravíme taky, protože nás je taková malá skupinka a než se to rozehře, tak možná, jestli jsou nějaké dotazy, můžete samozřejmě na mikrofon a pokud byste nechtěli na mikrofon, tak můžete v chatu zadat nějaký dotaz, my to budeme vidět. A mě napadá, Baronko, jestli nabídnout tykání. Že si můžeme tykat. V podstatě je to princip, který rádi volíme ve skupinách jako komunikační princip. Nabízím ve skupině 3 kroky k duševní rovnováze, ale i při příležitosti různých workshopů. Zdá se nám, že to je takové vhodnější pro nastavení osobitější atmosféry a sdílení těch osobnějších témat. Takže pokud by to někomu bylo nepříjemné, tak ať nám dá vědět a my se budeme snažit to respektovat, pamatovat si to a respektovat to budeme určitě. A takže nabízíme křestní jméno a tykání. A ohledně té komunikace je to teda vysílání k našemu kurzu, k tomu, abyste měli lepší představu o tom, co můžete očekávat, kdo stojí za tím kurzem, co jsme tím kurzem chtěli dosáhnout. Vlastně účastníci toho našeho kurzu, teďka jsou to vlastně v drtivé většině, v 100% jsou to ženy, účastnice našeho kurzu, jsou jeho součástí do té míry, že je i hodně podstatné, kdo
kdo v podstatě nejste jenom jako číslo, ale jste součástí. My společně tvoříme ten kurz. Takže budeme i samozřejmě zvědaví na vás, ale asi by se hodilo na začátku říct nějaké ty komunikační nebo principy tady toho prostředí onlineu. Budeme moc rádi, když budete moct se připojit i s obrazem. Je to takové příjemnější, je to taková jednodušší domluva. Nemusíte ale svoji otázku zadat přímo do toho videa. Pro někoho je nepříjemné mluvit, tak to rozhodně budeme taky respektovat. A je možné využít, jak Sandra už využila tady chatu, takže budeme rádi, když napíšete i do chatu. Já tady budu kontrolovat i jako to facebookové vysílání, protože někdo se možná využije chat v tom facebookovém vysílání. Takže buďte s námi shovívaví a když budete něco potřebovat, tak se k tomu přihlaste. Jakým způsobem se přihlásit o slovo? Tak buď zmíněným chatem, nebo v menu dole máte, nebo v té nabídce dole pod tím obrazem byste měli mít možnosti volby a jsou tam i reactions, reakce, ten smiley, a tam jsou i možnosti jako přihlásit se o slovo. Ale není nás tady mnoho, takže možná, že bude stačit dát úplně klasicky najevo, že v podstatě chcete mluvit. Děkujeme Kateřině, že zkouší připojení. Máme tady 2 Kateřiny, tak zdravíme obě 2. Takže někdo jenom zkouší to připojení. Takže je to pravda, že jsme tohle setkání je hlavně koncipováno jako možnost zodpovězení otázek těm, kteří ještě váhají, jestli má cenu tomu kurzu věnovat zájem, pozornost a čas, ale nabídli jsme to vlastně i ženám, které už se do kurzu přihlásily. Takže děkujeme samozřejmě každé z vás, která dneska si našla čas. Takže možná, že bude asi na úvod dobré říct něco o tom kurzu. Takže nebudeme čekat na nějaký dotaz. Já se ještě zeptám, my už jsme to zahájili, jestli někdo má nějaký dotaz k čemukoliv ohledně toho kurzu, a pokud to nepůjde slovně, tak klidně nám napište do chatu, jinak bychom s Bárou začali mluvit o struktuře toho kurzu. Možná, že by bylo ještě fajn třeba nám napsat, odkud, zatím ne, odkud jste, z kterého koutu České republiky, odkud jste se k nám připojili. Ostrava. Děkujeme moc, takže zdravíme do Ostravy. Dokonce tady vidíme paní Zuzku, ta se připojila, zdravíme, pěkný večer. Odkud se nám připojila paní Zuzana, nebo slečna Zuzana. A nebo můžete nám napsat, jestli jste doma, nebo v práci, no to doufám už snad nikdo ne, že je to pozdě. Ale zajímavý je ten zeměpisný údaj, protože to je vlastně ta obrovská výhoda toho online, co rádi využíváme, že se můžeme připojit z různých koutů. Dobrý večer, takže na Slovensko zdravíme. To je krásné. Tak to máme velkou radost. Máme radost. Ze Slovenska pochází moje maminka, to mám vždycky dobrou náladu. A z Liberce, no to je pár. No, z Liberce pochází moje maminka. To je krásné. Takže tak my jsme doma. Jsme doma. Ženy, moc vás zdravíme. To je, je to skutečně, protože my vysíláme z Brna,
z Brna, no to nevymyslíš, z Brna Busovic, tady za náma, je kostel a asi je z něho vidět jenom trošičku. Nejsvětějšího srdce Páně, takže vás moc zdravíme. Takže Liberec, Ružomberok, Ostrava a pak já mám pocit, že tam ještě jedna paní Kateřina nebo slečna Kateřina, ale možná se třeba. Já tady sleduju po očku i vysílání na Facebooku a vidím, že se 10 očiček dívá i na Facebooku, tak tam už se nedozvíme, odkud ty lidi jsou, ale je to opravdu úžasné, že se takhle můžeme propojit v jedné chvíli a i to vlastně využíváme v tom našem kurzu, protože ta skupina žen nebo lidí, kteří se propojí na těch 24 dní a vlastně zůstáváme ve spojení i nadále po skončení kurzu, protože si myslíme, že právě toto je takový rozměr nebo taková kvalita toho života, která je velmi posilující a která může být velmi žádoucí třeba v udržení změn, které očekáváme od kurzu. Takže to je skvělé, že můžeme takhle využít ty technologie a nebo prostě se jenom tak možnost potkat v tom časoprostoru. Tak jdeme teda na strukturu, pokud nejsou žádný dotazy. Jo, klidně nám do toho vstupujte tím chatem nebo svými otázkami a my se budeme snažit vlastně vám zprostředkovat naše, jako, co vlastně jsme chtěli kurzem docílit a jako jestli je to ten kurz vhodný pro vás nebo tak nějak. Jak to vypadá? Táni, tak možná řekni ty, já tady žblekotám. Ten kurz má takovou jako jasnou strukturu. První týden... Je to online kurz teda? A ten první týden se zabýváme hodně myslí, slovy, řečí a je to tak, že v podstatě je to práce sama na sobě. Dostává každá z nás po dobu 24 dnů vlastně prostřednictvím e-mailu taková drobná inspirativní cvičení, chcete-li úkoly. No a ten první týden je tedy věnován, my tomu říkáme věnečku. No a tady my používáme vlastně to rozdělení, je to spíš rozdělení pro cvičení, jak je to pořád jako propojené. Věneček, myšlení, emoce a tělo je v neustálém propojení. Ale pro takové zlehčení jsme volili, že první týden opravdu zaměřujeme na slova, na naše myšlenky a na to, co my sami dáváme ven a co k nám přichází. Napadá mě, že je moc fajn si pořídit nějaký deníček. My s Bárou máme deníčky, máme tužky a zaznamenáváme neustále, co vlastně přichází k nám za slova a tím, když začneme sledovat to, co se kolem nás děje, ale i uvnitř nás samotných, tak už nejsme úplné oběti, ale začínáme být tvůrci. Možná nějaké cvičení by jedno z, jaký bychom tam třeba nabídli, co to tam za cvičení máme. My opravdu se stáváme pozorovateli svého života a protože dneska bylo pondělí, byli jste v práci, tak můžeme teďka si do chatu nasdílet takové 3 slova, která s vámi zůstávají ještě doma vlastně, i když v práci, vlastně jste si je přinesli z práce domů, ty 3 slova. Tak jestli můžeme třeba takhle si nasdílet 3 slova, které dominovaly dnešnímu mému dni. Tak možná je dobré začít u sebe. Takže já se taky nad tím zamyslím. Zkusme se na tom zamyslet.
Tak já to mám poměrně jednoduchý. Můj obsah dne byl právě v režii tady přípravy tohohle setkání, takže já v mé hlavě, já jsem pracovala z domu dneska, nebyli tam žádní jiní lidé a v mé hlavě a můj svět tvořily 3 slova a to byla kampaň, e-mail a seminář. Takže takhle jsem tam byla na tom já, co ty páni. Já mám děkování bylo hodně, nedostatek času a teď tady, jak hraje ta hudba za náma, vy ji možná neslyšíte, tak mám relax. Pustila jsem si CDčko, který jsem včera dostala od Ládi Šišky a už ho pouštím podruhé a mám z toho radost, že ho tady máme. Tak já se obávám, že vy to tam neslyšíte, že ten mikrofon to nezaznamená, ale je to úžasný, opravdu se takhle jako ladit z toho režimu, pořád po mně někdo chce a nevím, jak to dopadne a všechno nestíhám do takového jako opravdu relaxačního a já věřím, že nám Tánička do skupinky nějakou tu hudbu nasdílí, aby jsme to mohli využít všichni. A to mi tak napadá jeden z úžasných bonusů našeho kurzu. Už máme. Jo. Já jsem jenom chtěla říct, že vlastně, jak Tánička mluvila o té struktuře, že jsou tam 3 týdny, které jsou nějak tematicky orientované, tak na konci každého z toho týdne máme, kdy teda každý den je nějaký mini úkol, mini zadání, tak ten 7. den respektujeme jako den odpočinku a tam vlastně máme nahraný takový krátký relaxace od Táni, takže to tam určitě jako můžete najít. A já nebudu teda zdržovat, ale Táni, přečteš nám ten chat, prosím. Takže děkujeme moc na Slovensko a přejeme hodně sil do uzdravování. Tam jsou léky, čaj a zdraví. To teďka se mnou rezonuje taky. Kateřina dnes zima, florbal a únava. A pak je tady únava duše i těla. Pracovní neschopnost. Takže je to, já si tak povzdechnu a vydechnu to. Je to takový, jaký to je. Takže my nemusíme vůbec teďka to nějak rychle proměňovat do něčeho jiného, jenom to přijmout, že to takhle máme a podívat se, co se dá všechno udělat, jak se říká na té PNC, že můžeme zastavit. Že někdy ta únava nebo to, že musíme brát nějaké léky, tak je to čas pro zastavení a v tom prvním týdnu by to bylo v oblasti těch slov a věnečku, by to bylo, aby jsme uklidnili i tu mysl a třeba jsme víc dělali pohodičku na těle. Kdyby jsme teďka pracovali s těmi slovy, která se nám tam objevila. Takže máme tam víc toho, co nás vede k zastavení. Já myslím, že právě ty si naznačila, že začínáme zlehka slovy, ale jako mně přijde, že těch slov máme spíš přemíru ve školství určitě, ale i vůbec naši společnost dominuje vlastně ta oblast té hlavy, mysli, našeho hodnocení, takže někdy dát ty slova na papír a v podstatě takhle jako vypnout to přijímání těch neustálých informací a možná si to potom trošku jako naladit se možná trošku jiným způsobem než slovy, zmíněnou hudbou nebo nějakým dobrým čajem, jídlem a tam už se dostáváme vlastně do těch druhých úrovní, dalších úrovní a někdy fakt jako to prázdno, to vyprázdnění je takový zastavení se a vyprázdnění je určitě věc, kterou můžeme využít a při té nemoci je to vlastně velmi důležitý. Jako nějak to jako podpořit se ve smyslu tím, že odpočívám.
únava velká. No to jsme se zastavili teda hodně u té hlavy a je toho opravdu hodně. A ta hlava je jako moje zkušenost a můj pocit, možná to je taky tím, že se setkávám s lidma skrze slovo a skrze sdílení a rozhovory, tak ta hlava, jako já vnímám, mentální energie hodně tvoří tu naši realitu. A proto taky možná jsme vybrali začátek u věnečku. Tak a teď já jdu, Barunko, pro šátky a poprosím tě, jestli bys něco řekla ke druhým. Tanička teďka demonstrovala vlastně věneček jakožto vizualizace našich myšlenek. A v druhém týdnu postupujeme do úrovně našich emocí a našich emocionálních světů. A k tomu máme úžasnou vizualizaci barevných šátků. Takže teď se mentálně přesuneme do světa emocí. Tyto světy jsou tedy provázané, takže my i uvidíme, není to tak, že prostě řešíme nejdřív slova, potom emoce a potom naše tělo, ale my tak vlastně postupujeme a můžeme se i vracet právě jaká slova vyvolávají v nás jaké emoce. A jak to má Táňa a jak to mám já. Já jsem si vzpomněla na něco. Povídej. Já jsem si vzpomněla, že jsem dneska mluvila vlastně s jednou ženou a ta říkala, že má pocit, že někdy slova jiných lidí v ní vyvolávají nějaké emoce a že ona v podstatě se odevzdává. Ať už je to lékař, který třeba řekne, měla byste, já řeknu 2krát denně prášek cukru, protože se něco stane a ona, když uvěří tady té rezonanci, tak tam přijde třeba strach a bojí se o své zdraví, protože někdo něco řekl. A někdy to mohou být naši blízci, kteří řeknou, hele, ale ty to děláš špatně a já si myslím, že ty potřebuješ tento šátek, jo. Takže komu odevzdáváme tu moc nad těmi strukturami emocí a slov. Takže to je, co dneska vlastně s náma mohlo zahýbat, že jo? Jako to, co mě baví na těch vizualizacích, že trošku zlehčují, nebo pro mě je to takové příjemnější, že je to srozumitelnější a příjemnější. Když si třeba vzpomenu, co vstoupilo do toho mého jako vlastně vnitřního světa a to, že žiju teďka přípravou toho kurzu, tak bylo to, že jsem chvilku slyšela doma zapnutou televizi a tam se teda dějou věci, velmi, velmi jako agresivně to na mě působí a jako nějaké války a konflikty a rozhodnutí a politika a to jako je pro mě opravdu, Táňa teďka s těma šátkama tak jako mele, je to prostě nepřehledný, je to hodně jako barevný a můžu tomu zase dát nějakou barvu ve smyslu, že to ve mně opravdu nějakou energii vzbuzuje a já musím si říct, že to je prostě můj šátek a že mně se ten šátek nelíbí, protože se mnou neladí a já ten šátek v podstatě já ho uvidím jako nějakou emoci, která je fakt jako pro mě velmi nepříjemná, to, že prostě tam někomu hoří před barákem jako bomba, tak já v podstatě musím vypnout tu televizi, musím prostě to nějak skultivovat, ten svůj strach o to, že by to mohlo být u nás doma a potom si vzpomenu, že vlastně u nás se nebojuje, že jsou fakt jako ve vděčnosti a v klidu a
pocítím vděčnost, že to tak jako není, no. Takže to je jako velmi, velmi jako těžký, když jsem v té emocionální bouři, když se kolem mě vlastně lítají ty bomby a můžou to být jako opravdu fyzický, ale můžou to být i jako mentální, že jo, bomby třeba. Já tady mám zrovna ten nedostatek času, jo, jakože vezmu si teďka nedostatek času, nestíhám, jo, a když nestíhám a mám nedostatek času, tak mě to svazuje a můžu mít velký napětí v těle, třeba nemusí mít žádná emoce, ale můžu mít stažený ramena, jsem stáhla, nestihnu opečovat sebe, maminku, nestihnu odevzdat k projektu nějakou dokumentaci, je obrovský tlak a ten tlak vlastně cítím v hlavě, cítím v tom těle a už to je a už jdeme do 3. týdne a já třeba nedokážu ani pojmenovat tu emoci a někdo tomu říká vlastně stres, takže dostávám se do stresu a začínám vlastně bojovat s tím, že mě to není vůbec příjemný a vlastně pořád doháním něco. Jo. A ten krokodýl vlastně pohltí všechny emoce, všechny barevné šátky, pohltí všechny i ty věnečky, to už přestává být důležitý a už jenom vlastně jsme v té instinktivní reakci, v tom, že vlastně my se cítíme v ohrožení. A jdeme na PN. A jdeme na PN-ku. Můžeme jít do pracovní neschopnosti až. A nebo zůstáváme v práci proti tomu, že i když cítím, že mě bolí žaludek, že mě bolí zuby, že mě bolí klouby, že nemůžu spát, že potlačím to, že to prostě nezvládám, ale já si nemůžu dovolit prostě toho svýho krokodýla nechat projevit a tu červenou kontrolku já v podstatě zakryju nějakou maskou možná profesionality a nebo třeba odpovědnosti a skutečně jdeme přes sebe. Takže to může být velmi náročný. A to je vlastně, je dobře, že o tom mluvíme, protože přesně tahle situace, tahle konstelace je poměrně běžná, že vlastně my nevidíme, my do toho, jak si nemáme ten náhled, ten vhled toho, co se děje tam u mě. A potom lezou ty krokodýly a vznikají konflikty, a vznikají nemoci, jakožto přehřátí organismu, nebo přehřátí baterky, přepálení baterky, že jo? Té vnitřní baterky a opravdu, když to dobře dopadne, tak přijde nemoc, která nás na to upozorní a možná začneme, může to být jako restart a nějaké rozhodnutí nebo já nevím, co se musí stát, aby člověk udělal rozhodnutí. Jsme se dostali zase teda... Mně napadá, Marunku, že někdy se stačí dívat, kde se pohybují, jestli jsem hodně času v nějakých mentálních konstruktech, ve slovech, nějakých řečech, nebo jsem hodně emocionální, anebo opravdu teďka dávám si obklady na tělo, protože je unavený a mám třeba zablokovaný záda. A mně přijde, že člověk, který začne být usebraný u sebe, tak se tam pak nabízí ten relax. A ten relax můžu z vlastní vůle. To je každý jeden den udělám si na sebe třeba fakt 5 minut, 10 minut, 15, pak to bude třeba hodina. A já už vidím, že to ředím. A co ředím? Se mnou dělá ten relax? Ano, a ředím to napětí a ten stres a to neustále nedostatek času nebo neustále zařizování. A to jsou ty 3 kroky. Ano, já si ho dovolím. A ty 3 kroky jsou tady proto, aby jsme měli možnost zážitku toho, jaký to je, když je kolem mě bouře a jaký to je, když je kolem mě klid a co vlastně v tom svém životě chci, aby bylo, aby
i když tam je, i když jsou tam těžké věci, abych vždycky měla dostatek toho, abych to mohla zvládnout, dostatek zdrojů, dostatek energie a abych to mohla třeba i vlastní vůli proměnit. A vlastně my nabízíme prostor. My nabízíme prostor pro to, abyste uviděli své vlastní témata. Jo, takže v tom případě ten kurz opravdu nabízí nějaký rámec a nějaké prostředí, nebo jak to říct, nějaký prostor. A hlavně já si myslím, že jak to má tu strukturu, věneček, šátky a tělo, a jak to má strukturu, že každý den chodí nějaký impuls, tak ještě nabízí to, že to můžeme sdílet ve uzavřené facebookové skupině. A že tam na to nemusím být sama. Že mohu koukat, jak to zvládla třeba Katka, nebo jak to zvládla Tonička, jak to zvládla Bára. Mohu si vyměnit pár informací, anebo to mohu uskutečnit sama se sebou jenom tak jako s tím deníčkem, jo, s těma poznámkama. A pak mě ještě napadá, že někdy je fajn, ten kurz může pomoct i to, že člověk vyjádří své potřeby a ty potřeby můžou, že já už to teďka nezvládám a že potřebuji opravdu pomoct a že hledám tu pomoc. To je taky důležitý, že ne za každou cenu musím všechno zvládnout, ale já mohu i hledat zdroje teďka, pokud ho nemám u sebe a je vyčerpán, tak v tom, že dokážu pojmenovat, že teď je to pro mě únavný, teď je to pro mě těžký a teď pracuji na tom, abych z nějaké disbalance se dostala přes pomoc k tomu, abych znovu mohla se napojit sama na sebe. Takže já to vnímám, že je to jako zakotvení se v té ruličce, která mnou prochází. Jo. Na začátku kurzu máme možnost si udělat takové jako zmapování. My tomu říkáme nějakou vlastní GPS-ku, nebo prostě tady a teď výchozí situace a stanovit si svůj záměr, svůj osobní záměr, čeho bych, jak bych se chtěla cítit po kurzu. Takže možná, že teďka si dáme chvilku na takové jako možná zvědomění toho, co si chceme toho života víc poslat. Můžu do toho? Mně se to líbí moc ta GPS-ka, že vlastně já tady teď a tady startuju z nějaké situace, z nějakého v uvozovkách města, z nějaké vesnice a to je to, co je fajn vědět, kde se nacházím, co je teďka u mě a až já pojedu těch 24 dnů, tak kam chci dorazit. Po té cestě to může být různý, klikatý. Je to zajímavé to uvidět, že já chci někam dorazit, ale jak to znáte, já třeba často cestuju a na té cestě někdy může být nějaká překážka. Nebo GPS-ka vypne, nejsou data, jo? A musím se někoho ptát na tu cestu. Takže možná by bylo fajn, kdybyste nám mohli napsat do chatu, kde teďka vlastně jste a kam byste se chtěli dostat. Já tady ještě využiju tu chvíli, koukám na Facebooku, máme tam vzkaz od Evičky Šišky, zdravíme z Opatovic, tak to je nádherný, protože tady posloucháme vlastně tu hudbu, že jo? To já ještě můžu, hele, ať mají Opatovici radost. Jarka Vykoupilka nás taky zdraví, takže to taky jsme nadšení. Jsme naladěni, my posloucháme teďka Il Mondo Interno. No, tak to je náhoda. Il Mondo Interno je vlastně vnitřní svět, že jo? Takže to se nám báječně hodí. Hodí se to krásně. Jsou to takové jako relaxační, meditační nástroje, že? Tibetská misa nebo nějaké takové bubínky a je to moc krásná hudba, která je originální, autorská hudba.
Láďa Šiška. Máma umí pěkně zapracovat, takže Láďu Šišku taky moc zdravíme. A děkujeme. A těšíme se, že propojíme ty naše projekty, protože vlastně, jak Tánička říkala, někdy skutečně si můžeme uvědomit, že potřebujeme nějakou terapeutickou péči, nějakého odborníka pro sdílení opravdu na individuální úrovni práci. Takže to je taky výhoda toho našeho kurzu, že vlastně dává možnost propojení různých jako odborníků, lidí a různých i koučů a skutečně si myslím, že člověk na to není sám, nemusí na to být sám a já jsem úplně nadšená z těch, kolik jenom třeba na Facebooku, kolik já už jsem potkala velmi zajímavých a tvůrčích lidí. A já bych si moc právě přála, kdyby jsme měli možnost víc toho využít ve školství. Že kdyby prostě více školství otevřelo tady těmto, možná někdo říká alternativním jako cestám, ale minimálně muzikoterapie je prostě úžasná. Nevím, do jaké míry třeba u vás na škole muzikoterapii nebo třeba kanisterapii, že jo, práce se zvířaty využíváte, nebo jak vlastně odpočíváte vy, když tady v tom chatu teďka vidíme, že dneska to bylo takové hodně jako opravdu v takové té únavě a v tom přetížení. Jo, že to jako čtu, že tam je teďka dominuje ta nemoc přetížení a že to prostě může být velmi těžké. A já, protože pracuji s učiteli a jsem dost často jako v té diskuzi ohledně těch potřeb, co učitelé chtějí, konec konců to je jeden z motivací, proč tady ten kurz vzniknul, protože jsme s Táňou vedli diskuze a Táňa taky chodí po různých skupinách i ve školství, i v sociální sféře, že jo. A vlastně ten příběh nebo ta potřeba po nějaké nechci říkat ani podpoře, ale podpora určitě ano, ale i fakt ten sdílecí prostor, ta tam je obrovská a je tam vlastně na jednu stranu ta obrovská únava, taková fakt jako ten tlak, vlastně ten neustálý stres a tlak, až prostě do toho jako vyhoření nebo nemoci nebo nějakých opravdu konfliktů. A zdá se, nebo vypadá to, že nemáme možnosti, jak to zvládnout. Ale my si myslíme, že právě tím vlastním rozhodnutím, to, že dám sebe na první místo a že si uvědomím, co vlastně chci od toho života, proč žiju, nebo jak by to mělo vypadat. Že nežiju prostě proto, aby byl pan ředitel spokojený, nebo nevím, že mám naučit děti tady násobilku, nebo nevím, já si se zabrousila zase dost. To nevadí. A mě tam jako napadá, Barinko, že hodně je to o tom vztahu sama k sobě, nebo sám k sobě, a že tento kurz může právě nabídnout kontakt a setkání se sama se sebou, protože moje zkušenost je, že lidé tříští svoji sílu a životní zdroje tím, že je odevzdávají komukoliv. Jo? A je to takový návrat k sobě samotné, k sobě samotnému a setkání se prostřednictvím tady tohohle kurzu se sebou. Podívat se, jak to mám já, podívat se, kde je pro mě ta duševní rovnováha, podívat se, co vlastně mě vyživuje a jakýma myšlenkama se zabývám, jaký emoce mě potkávají, jak se věnuju svýmu tělu a jak je to dohromady propojený, jaký mám o sobě mínění.
A tam vidím tam Jarkový Kouplovou, Jarka má ty babské rady, že někdy třeba taková drobná babská rada mě může posunout k sobě samotné a že si uvědomím, že ten svět si nemusím ještě sama já stěžkávat. A já se tady teďka dívám a Zuzanku zdravím, nebo Zuzku na Slovensko, to je to najít znovu ten elán, znovu tu radost do práce, protože se někdy ztratí. A tady ten kus mi přijde, že je o tom, abychom se nestratili, abychom se znovu našli. Aby jsme našli, kdo jsme, aby jsme si to pojmenovali. A na té cestě člověk, když se spojí s nějakou skupinou, tak já mám ty zkušenosti a miluju skupiny, protože já tam vnímám tu dynamiku toho hledání nějakého elánu, jako kdyby to bylo rychlejší. Jako kdyby jsme najednou zapálili ten oheň a každý tam přiložili nějaký polínko a je z toho víc té síly a víc té radosti. Takže za mě je to jednoduchý, ten kurz, ale zároveň není pro každýho, protože vybízí tam opravdu na nějaké jako svědectví o sobě samé. Tím, že já se pozoruju a vnímám sama sebe a potom teprve věnuju energii ven, jsem opravdu na prvním místě, tak to pro někoho může být objevné a my máme zpětné vazby, že některé ženy říkají, to je poprvé, co jsem se takhle zastavila sama se sebou, protože pořád někoho kontroluju, pořád někoho sleduju, pořád někomu pomáhám a teď je to o tom, že zastav se člověče. A i ty máme tam meditace mluvené, ten první týden o slovech, druhý týden o emocích, třetí týden o těle, nejsou dlouhé a dají se pouštět, mohou se pouštět třeba o den, o 3 dny a ono to zase něco udělá v tom těle. Já se ještě podívám, jsem teď na takové... Musíš to přečíst. Jo, jsem teď na takové profesní křižovatce, najít sama sebe a vědět to opravdu, co opravdu chci a co mě naplňuje a dělá radost. No tak to gratuluju moc, protože když už se dostáváme na takovouhle křižovatku, tak jsme blízko. Jsme blízko toho testování, jestli půjdu tam nebo tam a vždycky se ptám, kdo udělá to rozhodnutí. A i když člověk udělá nějaké rozhodnutí, který ho povede třeba doprava a tam na něco narazí a bude ho bolet, tak už ví, že může jít třeba středem, anebo se může vrátit, anebo jít dopředu. Těch variant je hodně. Takže moc gratuluji paní Sandře, protože křižovatky to jsou obrovský výzvy. No to je úžasný. Takže Kateřino, já právě se potřebuji naučit se zastavit a věnovat se sobě, tak toto je přesně ta cesta. Ten kurz je o tom zastavit se. Tohle opravdu můžeme jako slíbit. Jo, člověk může jít s různým záměrem do toho kurzu, ale a máme zpětné vazby, máme i to očekávání, já jsem si to tady otevřela. Hodně se to jako propojuje, máte hodně společného, vždycky ta skupinka, která se sejde a my nemůžeme zaručit úplně jako 100% výsledek, že prostě, já nevím, bude všecko na růžovém obláčku a bude to vyřešený, ale co opravdu můžeme nabídnout nebo zaručit spíš teda, že vám dáme právě tu strukturu a ten princip ve smyslu, že je to vlastně jako zastavení se jako úkol, jako záměr, jako opravdu prostor pro to, aby mohlo něco se ukázat, něco se projevit, aby jsme opravdu, protože my na té křižovatce jsme vlastně denně, aniž bychom si to uvědomovali. Nemusí to být prostě obrovský jako rozhodnutí na životní úrovni, ale my každý ráno se vlastně probouzíme a jsme na křižovatce. Milion rozhodnutí. Jestli můžu jenom doplnit, my vlastně nedáváme, my nabízíme. Je to takový route a je to nabídka. To, co si z toho ten člověk jako odnese a jak s tím bude pracovat, to už jako je na té rozmanitosti každého z nás. Je to aplikovatelný na vztah k sobě samé, na vztahy v partnerství s kýmkoliv.
já tomu říkám, když se člověk naučí, já tomu někdy říkám horká trojka, s těmi rekvizitami pracovat, tak ta vizualizace je taková jako lehko zbytí. Jo, můžu se podívat, jaký dneska má věneček, z jakých květinek je, co to spouští za šátky, čím jsem uvolněná nebo stažená, jak to má teďka Bára. Jo, někdy stačí říct jenom dneska jsem fakt jako v šátku nějakého třeba smutku a člověk už toho druhého nějakým způsobem nevyslýchá, je vůči němu tolerantní, ale co je nejdůležitější, je ta tolerance a ta vztahovost k sobě samotným. Kateřina ještě sdílí, pracuju na tom a předpokládám, že mi to pomůže, ten kurz. Tak jenom chceme vás ujistit, že v podstatě, co jsme tady sdíleli s Táničkou před začátkem vysílání, že člověk vlastně neustále jako žije ve výzvě toho, že i my na tom nepřestáváme pracovat, aby jsme si zvědomovali jak to chceme, jak chceme žít, v jaké emoci, v jakém šátku, jestli uvidím toho svého krokodýla, nebo jestli ho uznám, jako ve smyslu, že opravdu já jsem si, a je to další z věcí, která mi přijde geniální v tom kurzu, že my toho krokodýla do toho školství vlastně přizýváme. Jo, že prostě už to není takový to, jako ježišmarja, tady je všechno samý problém, jako náročné chování, bože můj, děti sebepoškozování, prostě zlobiví a nevychovaný a kde si to si. Takže my prostě uznáme, že i paní učitelka má svýho krokodýla, který je potřeba prostě jako uvidět, jo? Že to její tělo může být taky velmi jako zdevalvovaný tím, že nemá čas si zajít na záchod, radši nepije, aby nemusela chodit. A to já vidím jako obrovský, jako je to hodně těžký, jako když si to uvědomím, jak se má moje tělo ve škole a sama jsem pracovala jeden školní rok jako asistent pedagoga. V 5. třídě odpoledne jsem si dorovnávala úvazek ve družině a kdy vlastně jedete non-stop, potom třeba ještě různý akce, že jo, pro rodiče. A opravdu může člověk od rána do večera být v obrovským jako nejenom jako mentálním tlaku, ale opravdu fyzicky jako ve velké únavě. A ten krokodýl opravdu jako už má vylámaný zuby a opravdu to tělo na tom ty otisky nebo ty tlaky na tom těle začínají být tak znatelný, že opravdu nám šednou vlasy, jsme celý zhrbený, všechno nás bolí a říkám si, kde je ten původní, to jak jsme tady se toho chvilku dotkli, proč jsem chtěla být ve škole, kde je to moje původní, proč dělám práci, jakou dělám, že jo? A jsem schopná v tomhle stavu prostě z krokodýla s vylámanýma zubama a to, že mě není samotné dobře na tom těle a nejsem schopná si opečovat svoje potřeby. Jsem pořád ve změti různých šátků a v mém věnečku jsou možná bodláky. Jo? Takže v tomhle smyslu, v téhle vizualizaci nebo v tom obrazu si říkám, že vlastně není možný jako, ani fungovat, ani být vzorem pro děti, které neumí zpracovávat stres, neumí komunikovat, nemají základní vlastně tady tyhle sociální nebo základní mají, ale vlastně my ty komunikační a sociální dovednosti musíme kultivovat. Měli bychom je kultivovat. Takže
to jsem se rozpovídala, ale Tahnička mluvila o tom, že ten kurz je jednoduchý, že skutečně my nemusíme být v takovým jako velkým příběhu, co jsem teďka tady jako nastínila, ale my jdeme opravdu do takové jako jednoduchosti, do toho vnitřku sama sebe, do toho svého prožitku, a takže on je hodně takovej jako sebeprožitkovej, sebepozorovací, ani nemusí být jako prožitkovej ve smyslu, nebo je opravdu takovej s takovou lehkostí. Já jsem vlastně jako já jsem svědek toho, jak se mě vede těch 24 dnů a jestli se sama sebe věnuju a jestli se zastavuju s tím jednotlivým úkolem nebo s cvičením a jestli jsem schopná vůbec se zapojit třeba do skupiny, jak to mám, že někdy mě to může ještě dát odpovědi takový, že teďka to opravdu je pro mě těžké s někým jiným sdílet. To je taky důležitý říct. No a potom mě ještě napadá, že vlastně kam se to ztratilo, kam se podělo to, co mě dřív naplňovalo, kam to zabloudilo, že jo. Protože někdy je to nadšení nebo nějaká vášeň pro něco je super, že to tam je. A pak, když to odejde, tak co nám pomáhá k tomu, abychom zase se vrátili sami k sobě a opravdu se nenechali válcovat nějakým tlakem, nějakým nedostatkem. Někdy to je fakt jenom bejt a nic nedělat. Jo, jakože... Některé období v životě opravdu jsou pasivnější, jsou aktivnější. Tak je zajímavý, že někdo v podstatě je takovej, má to víc proměnlivý. Já jsem třeba svůj život vnímám, jako že tam bylo hodně takových různých zkušeností, až jsem došla taky do nějakého jako že takový pucle o hodně dílkách, ale ono v podstatě jako ten obraz je jeden. Jo, a někdo zase to má takový jasně daný, že třeba je z učitelské rodiny, vždycky věděl, že chce učit a v podstatě teďka je otázka, jako kde člověk jako bude naplňovat a jakým způsobem bude naplňovat to své poslání. Ale pojďme se teďka bavit ještě o tom kurzu, protože my jsme se tady hodně jako rozpovídali a ono opravdu těch témat je tam hodně. A každý si tam může přinést to svoje. A já jsem jenom chtěla říct, Tahnička už to naznačila. Ten kurz je geniální v tom, že probíhá prostřednictvím skupiny. A my tam opravdu můžeme najít v té skupině odpovědi na svoje otázky. A nejenom prostě od nás, ale i od ostatních účastnic. A prostřednictvím toho sdílení opravdu to krásně funguje, že se to tam tak jako objevuje. Vždycky tam najdeme to, co zrovna potřebujeme. Že jo? To se nám xkrát potvrdilo. Ale jako pro někoho je velmi to sdílení velmi jako nepříjemné nebo se v tom necítí bezpečně. A potom je zcela v pořádku, že si ten kurz pojedete ve vlastní linii a opravdu jenom budete s tím svým deníčkem denně teda ta časová náročnost je, myslím si, že minimálně by člověk měl si najít aspoň 4 hodinu. My říkáme někdy i míň, samozřejmě jsou okolnosti, kdy třeba nemám na to čas, takže si to dodělám třeba, nebo budu se tomu úkolu věnovat v jiném časovém sledu, než doporučujeme. Samozřejmě na vás. Je to úplně jedno, jestli my posíláme ten úkol ráno e-mailem, v 6 hodin ráno přijde do vaší e-mailové schránky úplně kratučký zadání, nějaká inspirace pro to, jak ten svůj den vnímat, je to nějaké zadání pro perspektivu toho dne a prostřednictvím tady těch vizualizací a různých takových mini úkolů. A vy s tím úkolem nebo s tím zadáním můžete být přes den a večer si
zaznamenat do deníčku nebo podle té instrukce, že jo, a nebo se k němu i vrátit, že jo, v podstatě opravdu ty úkoly tam zůstanou. Vy je budete mít k dispozici i po skončení kurzu, vracet se k ním, protože vás přizveme i potom do té větší skupiny 3 kroky k duševní rovnováze, tam, kde se shromažďují nebo potkávají spíš absolventi těch našich předchozích kurzů a můžeme si tam právě pokračovat v tom sdílení a v další inspiraci. No a ještě jsem chtěla říct, že to, co mě přijde geniální na těch úkolech, jak jste možná pochopili, tím, že jsou to opravdu vizualizace, které jsou jako dostupné, jsou jednoduché a hravé, tak samozřejmě je i zcela žádoucí, abyste je využili ve své práci, při práci s třídním kolektivem nebo s dětma, někdy odvážnější můžou i s partnerem. Tam potom samozřejmě je potřeba trošku to brát s humorem. Takže hodně jsme povídali a vidím, že se blížíme už pomalu hodině a poprosili bychom teďka, jestli nemáte nějakou konkrétní otázku, kterou bychom mohli odpovědět. Jsme toho hodně řekli, ale nevím, jestli to bylo srozumitelné v tom povídání, co by tak bylo potřeba odpovědět. Jo, takže aby bylo to jasné, ten kurz probíhá 24 dní, není to takhle online, stejně jak se vidíme teďka na tom Zoomu, tak takové potkání s námi a se skupinou jsou tam 2. Na začátku a na konci. Jo, jinak fakt člověk jede ve svém režimu, ve svém pozorování s deníčkem a samozřejmě budeme rádi, když potom budete s náma jako sdílet do těch příspěvků, nějaké ty aha momenty a to, co jste vlastně zjistili díky těm úkolům. My tady máme další chat. Otázky nemám, vše je jasné a těším se. Myslím, že jste to řekli moc hezky a už se moc těším, takže moc děkujeme. To je úžasný. Přesto přeze všechno ještě dáme určitě prostor pro cokoliv. Nemusí to být třeba ke struktuře kurzu, může to být pro cokoliv, co vás teďka napadne. Jestli můžeme. Pro mě je to vždycky zajímavý. Není to poprvé, co děláme takhle otázky a odpovědi, a je to jako takový zajímavý fenomén, jako kdyby, řeknu, ten prostor někdy se nepodaří úplně využít a vybagrovat maximum. Proto jsme takový ukecaný, že okolo toho nám byste moc pomohli, když jste dávali otázky. A to, co bychom nevěděli, jsme vygooglili. Já tomu ale moc rozumím, protože já tomu říkám jukeboxový syndrom, jo? Takže jukeboxový syndrom. Člověk přijde k tomu jukeboxu a teďka prostě si nemůže vybrat, ani si vlastně neumí vybavit, jaká je ta jeho nejoblíbenější písnička, co by teďka potřeboval. Takže... Zpívání mám ze všetkého nejradši. Si zaspívat. Zaspíváme si, pane učiteli. Přesto teda pojďme ještě mentálně se vrátit k tomu otázky a odpovědi. Mluvili jsme o tom, proč kurz vzniknul, pro koho ten kurz je. Teďka teda je primárně určen učitelům, ale nebráníme se vůbec tomu, aby do něho vstoupili další lidi z pomáhajících profesí. Ne, on je určen učitelkám. Dokonce učitelkám, ano. Tak já musím říct, že my jsme udělali takovýhle rozhodnutí, že jsme to věnovali ženám. Obě dvě jsme zažili a Bára dál učí. Já jsem učila na střední škole a když jsem byla na klinice, tak jsem přednášela na
takzvaní doškolováků na vinařské. Takže obě, dá se říct, že jsme v kontinuitě toho vzdělávání a mě tak jako napadá, proč jsme to věnovali těm ženám, je nám to blízký, to je jedna věc. A druhá věc je, že přece jenom mně přijde, že nějak jsme si rozhodli opečovat sami sebe. No? A nevylučujeme, že do budoucna to uděláme koedukovaný, že to bude být moc pro jakýkoliv profesní skupiny. Ale teď vnímáme jednu věc a to je, že ta učitelka jako žena, jako něčí partnerka, sestra, teta a tak dále, tak ona přichází nejenom s tím žákem, ale skrze ní to proudí i do těch rodin. A to vidíme sami i na zkušenostech, když jsme měli malé děti, nebo já už teda mám dospělé děti, dokonce jedno dítě dospělá slečna, dneska dospělá maminka, tak taky učila, tak vidíme, že ten učitel, ta učitelka se dostává i do těch rodin a dává tam velký otisk. A je fajn, aby ty otisky, hlavně ty naše vnitřní, byly s tou lehkostí, s tou hravostí, s tím, že jsme si ten život užili, že když přijde na vážení duše někde na konci té cesty, tak ať to je prostě pro nás hravý, ať jsme v rolích tvůrkyň, ať jsme spojeni se svým zdrojem. A to je to, co jsme tam chtěli dát do toho kurzu. A když se nás bude hrát víc, tak se nebudeme bát vlka nic. A máme tady něco teďka. To možná přečtu, Táně, jestli to ti nevadí. Nevadí. Sandra ještě píše, mně se moc líbí náplň tohoto semináře a že se někdo také chce věnovat konkrétně učitelům a nejen jako pouze náměty na výuku, ale že se někdo zajímá o duši učitelů. Můj muž je taky učitel a sám mi říká, že se těší, co mu budu vyprávět. To je skvělý, Sandro. Takže určitě myslím si, že je i žádoucí, abyste do toho vstoupili jako oba. I když muž bude spíš takový jako další článek, na tom nemusí se zapojovat k nám do skupiny, to si nechte klidně jako pro sebe, že jo? Protože já věřím, že pro vašeho muže je to, už jsme se týkali, že to je jedno. No, chci říct, muži to mají trošku jednodušší v tom smyslu, že oni, nebudu tady do žádných genderových věcí zavádět, ale jsou, v podstatě to bude mít jinak. Jo, takže on bude mluvit o své zkušenosti s váma doma, nebo s tebou doma, a ty můžeš zase tu svoji zkušenost nasdílet i s ním, ale i se skupinou, že jo, tady v rámci toho našeho kurzu. Takže to je skvělý, že takhle budeš mít tu podporu v něm. Jo, to je velmi, zase si myslím, že nebo říká se to, sdílená starost a radost je prostě, sdílená radost je větší radost a sdílená starost je menší, že to takhle funguje. Takže a ještě tady Sandra dopisuje, že vlastně jak jsi mluvila o tom otisku a o té sféry vlivu, jo, kam až vlastně jdeme, i když někdy úplně zcela nevědomky. Takže a to, že se to vlastně propojuje i jako, nebo otiskává nejenom v pozitivním a i v negativním, ale obou straně, že učitelé mají dosah do rodin svých dětí, teda jako svých žáků, ale i obráceně, že my jako učitelé si nosíme práci a starosti domů a v podstatě neumíme to oddělit, neumíme nastavit tu hranici a potom je to zcela běžný, píšou nám to paní učitelky, že v práci ještě zvládám být jako v pohodě a zvládám čelit všechny problémy a usmívám se a jsem ochotná a jsem reagující nebo vyhovující, nebo to říct, ale potom přijdu domů a tam už se začne projevovat, tam už si dovolím ty emoce toho krokodýla a prostě potom
je to tak, že nemáme energii na svoje děti a jsme přecitlivělí a v podstatě potom jsme v takové těžké situaci. No, takže to je krásný záměr. Chci být veselou, hravou maminkou, chci být dobrou partnerkou. Musí to být taky docela náročná situace, kdy jste oba dva učitelé, možná, nevím, jako oddělit to, že jo? A nebo naopak propojit. Ano, propojit to my vlastně chceme. Takže... Mě tam ještě napadá takový sdílení. Já jsem měla živou skupinu a já nevím, 30 lidí, 30 učitelů a oni povídají právě o tom, že co je motivovalo, že se stali učiteli a tam jedna žena říkala, že její velkou motivací byla její učitelka, která byla velmi milá, laskavá a že dostala mnoho takových komplimentů a ocenění a ona chtěla jít v těch šlepějích. A jaký bylo moje překvapení, když na tom semináři jsem posílala věneček jako předmět mluvící a ta učitelka tam byla taky přítomna. Takže to bylo taky hezký setkání po letech, že mohla poděkovat si paní učitelce, že to proč to dělám je, že jsem se zamilovala do toho, jak jste to dělala vy. A že to bylo přímo vlastně naživo sdílený. Takže můžeme být inspirací pro mnoho dalších lidí a jak můžeme být inspirací, tak můžeme být někdy taky, jako řeknu, odvrácenou stranou té radosti. Že? Ale nejdůležitější se mi fakt jeví to propojování sama se sebou a znovu se vrátím k tomu, jak to mám já, jak to prožívám a potom se dívám do toho světa ven. Takže ženy. Připojila jsem další nějaká paní Tereska. Pojďme ještě. Já nevím, jak to bude dlouho, Marko. Já myslím, že už pomalu končíme, protože nevím teďka Tereza, jestli možná se připoje s nějakou otázkou konkrétní, takže ještě určitě necháme prostor, kdyby si něco projevilo, ale jinak my už vlastně nevíme, co bychom o kurzu teďka v tuhle chvíli řekli, protože... Já mám No. Možná ke kurzu... Jo, vlastně to... No, já mám tady nabídku. Já jsem slíbila paní Janě Šťastné, mojí přítelkyni, s kterou děláme naší přítelkyni společnou, s kterou děláme takové antistresové pobyty nebo sdílení. Ona se taky věnuje, mimo jiné, učitelkám, učitelům, ale i sociálním pracovníkům, starostům a tak dále. A v listopadu na Vysočině v Mírošově na chatě na Vrátilce bude takový pobyt antistresový. Kromě sdílení a rozmluv, tak je tam tanec, je tam šití a jsou tam nějaké vytváření třeba mandal. A je to od 6.11. do 8.11. Je to v pracovní dny, pondělí, úterý, středa. A my už jsme to dělali na jaře a bylo úžasné, že ženy, které se přihlásily, tak vlastně pátek, sobota, neděle už měli odpočinek doma a pak přišli do tohohle antistresového pobytu a říkali, že to bylo jako kdyby byli měsíc na dovolené, že to tak jako navazovalo. Takže já vás tam srdečně zvu jménem té Jany Šťastný a možná, že pak napíšeme někde pod tady to vysílání, napíšeme kontakt na Janu Šťastnou a kdybyste si někdo chtěl vyzkoušet živé setkání s programem relaxace a uvolnění, tak jste srdečně vítaný a myslím si, že tam určitě teďka ještě místa jsou. Jo. Zuzka už se loučí, takže taky děkujeme. Do vidění. Do počutí. Nashledanou a možná je fajn, že zakončujeme. S některými z vás se teda uvidíme určitě v té skupině a v kurzu. V případě, že se rozhodnete vstoupit, tak samozřejmě, když byste měli cokoliv, tak se obracejte na mě e-mailem kurs@bata8.cz
jakéhokoliv typu, jakože třeba i technický, nebo prostě byste potřebovali něco doladit. My jsme tady pro vás, abyste z toho kurzu měli co největší užitek. V podstatě ideální je sdílet ve skupině, protože když to sdílím ve skupině, tak samozřejmě to může posloužit a většinou to tak je, že ten samý dotaz by měl ještě někdo další, takže tam můžeme takhle jako si pomoct zase. No, v každém případě budeme rádi i za to, když budete sledovat náš projekt Bata 8, protože v podstatě my chceme v těchto seminářích a akcích pokračovat a stejně jak tady Táňa nabídla od Jany nebo s Janou akci offline, tak my taky s Táňou máme před Vánocmi takové offline setkání v takovém úzkém kruhu. Dovolená duše jsme to nazvali, tak to bude taková jako supervizní skupinka, takový jako kazuistický seminář, možnost prostě opravdu se podívat na jedno téma hodně jako do hloubky a vlastně s nadhledem té skupiny. Takže je toho spoustu. Možná, že řeknu ten termín? Jo, můžeme taky. Čili to je prostě je to teda v Brně? Je to v Brně na Divadelní 3 a je to zhruba pro malinkou skupinu 6 lidí a je to 6. prosince a bylo by to na 3 hodiny, od 15 hodin do 18. A ještě pokud by se hlásilo víc lidí, tak jsme navrhovali ještě jeden termín, protože přece jenom jsou to malé skupinky 13. prosince. Takže to za nás by to byly vlastně letos tento běh je poslední a je také poslední za zvýhodněnou cenu a plánujeme příští rok, vlastně by byl 6. běh a ještě bychom plánovali taky v těch bězích udělat těch zoomů víc, protože máme zpětné vazby, že byste rádi třeba po jednom týdnu se znovu viděli přes Zoom online naživo, na živé vysílání, tak je to tak ještě. My to určitě rádi uděláme, ale určitě to nemůže být za tu cenu, kterou my teďka považujeme za velmi příznivou, takže v podstatě jenom teď jsem zapomněla, co jsem chtěla říct. Takže tak to je. Příležitost. Moc děkujeme těm, co už se přihlásili. Ještě pořád do toho čtvrtka, kdy začínáme a kdy opravdu už se budeme... Jež napadá Barunka, no, tak takový humor. Barunka mě píše, lidé se ptají, jestli ještě máme místa. Prosím vás, online prostoru jsem se dozvěděla, že místa je dost. Barunka mě uklidnila. Všichni se tam lezeme, jo. Jo, a máme i kapacitu na další z vás a víceméně opravdu je to velká radost, ta skupina může být veliká a opravdu já mám takovou představu využít toho online a může to být úplně v řádech, jako, který přesahují naše představivost. A já, když si tak představím, že se do našeho kurzu přihlásí těch x tisíc učitelů. My to chceme i přeložit, prosím vás. Angličtina, němčina. Tak buďte s náma, jdeme. A teďka vlastně už máme Slovensko, i když moc se omlouvám a chtěla jsem to taky říct, nebyli jsme úplně nachystaní, takže ty platby a tak, vím, že ještě se máme co učit, ale moc jsme vděčné, že jsou tady i Zuzka a pár žen tady bude ze Slovenska a to nám dává velký jako smysl, tady to propojování, vlastně to je ten náš leitmotiv, to propojování, ať už propojujeme ty naše světy, ty, co jsme teďka projeli trošku, a nebo propojujeme takhle lidská srdce a třeba i opravdu jako z jiných oborů. Ta multidisciplinární spolupráce nám dává velký smysl a myslím si, že v určitých případech se opravdu bez té spolupráce neobejdeme.
Myslet si, že všechno zvládnu sama, je opravdu bláhové a my vás zveme do té spolupráce. Takže se budeme těšit. Tak snad už je to všechno. Někdo nám tady se... Jestli třeba paní Pavlína, nebo děkujeme, Sandra se s náma rozloučila, děkujeme na shledanou vždycky večer, Kateřině taky. Mějte se moc hezky. Tak děkujeme moc. Děkujeme moc. A těšíme se. Těšíme se, přesně tak. Mějte krásný večer.